civilized age. Zdárek, já vás vítám u dalšího dílu Honza After the Game a dneska to bude úplně jiný. My si tady nepředstavíme žádnou hru, ale budeme si zajezdit do Minecraftu na koníčkách, takže doufám, že se budete bavit a pojďte se na tu trapárnu spolu s náma podívat. Netřeba říkat naše jména, protože to nikoho nezajímá. Každopádně jsme tu na koních v Minecraftu a chystáme se vlítnout do města jako správný tři burani. Takže hurá do velkoměsta, uhu! Dá spat z koně, vole, počkej. Jedem. Jdu tě zas mezi lesy, vole. Proběhnem tady tím lesem a jsme tam. Etný je bez koně. Strašidelnost, vezmeme to přes vodu. Asi pak ten kůň umí plavat. Neumí bož mu cvětává vodítkem. Já už jsem u města. Nevím, kde jsi, jak vy. Vole, já nechal kde mě ve vodě. Jdem vodítko a vytáhně. Jaký vodítko? Láno vytáhně, jmenuje se to L-E-A-D. Takže hážu koní pomocný lano. Vole, on nechce, ty vole. On nechce, vole. Chceš tahat. Tahat, vole. A kde jsi, Honzo? Musíš jít dozadu normálně. To tam jsi. Vole, mám ho, vole. Jsem ve městě. Na ten prdel, ty vole. Uuu, we're too fink, vole. Uuu, juhuu. Ty vole, to si děláš prdel, vole. Já, kurva. Já jsem se typuje k Honzovi. Čo, vole, já mám taky, vole. Právě mě napadl nový sport, ty vole. Táhni koně, vole, a ten kuň se musí udržet na hladině, vole. Ej, to je turbo, vole. Ty krávo, to je prdel. Se, víte, vole, co si myslím? Dost blbosí a pojďme to trošku zkrátit, protože takhle jsme kravili ještě následujících 10 minut. A na závěr si ještě ukážem varování miniaturní, takže varování prostě. A mějte se krásně a zase někdy u nějakého z dalších dílů, i když tohle jsem byl poněkud chučí, tak si to vůbec nevšimejte. Tak a ještě si ukážeme závěrečný varování. Ty to budeš platit. Mějte se krásně a zase někdy u nějakého z dalších dílů. Ty, ještě jednou mi zničíš koně, vole, a ty, vole. Ty, vole.